Vrcholový sport, studium na vysoké škole a k tomu ještě péče o 3 malé děti. Tohle všechno zvládal host mého dalšího podcastu Myšlením na vrchol. Bavili jsme se o tom, jak udržet život v rovnováze, co pohání mistry světa k tomu, aby byli ještě lepší, anebo jak moderní svět ovlivňuje kvalitu našeho života. A já věřím, že další rozhovor bude i pro vás inspirací. Tak si ho užijte. Kapitán basketbalové reprezentace Pavel Pumprla za mnou přijel dnes do podcastové studia ve Space Café. Dobrý den, Pavle. Dobrý den, už bývalý, to by se ten současný mohl urazit, ale dobrý den přeju také. Omlouvám se za mystifikaci na důvodu. Pavle, než se vám úplně položím první otázku, tak já bych vám chtěl tady darovat nejnovější vydání našeho FC workshopu. Děkuju moc, já už jsem stihl nahlídnout a hned mě to zaujalo. Tak to rád slyším, budu i rád potom určitě za feedback. My teďka máme téma, jak si nastavit osobní hranice a já to možná použiju hned jako první otázku. Co pro vás znamená osobní hranice v životě? Nutnost by byla jednoslovná odpověď, protože bez hranic podle mě se fungovat nedá a stejně jako jsem zastáncem hesla, že disciplína může znamenat svobodu, tak zároveň i ty hranice, ať se to může zdát paradoxní, tak pro mě znamenají svobodu, protože pokud nejsme schopni fungovat v rámci nějakých hranic, které nám samozřejmě nějakým způsobem nastavuje společnost, okolí, ale zejména bychom si je měli umět nastavovat my sami. A u mě to spíš znamená možná hranice něco podobného jako limity, protože ty, které nám nastavovala doba dříve, tak nám dnes téměř nenastavuje. A tak, jak to říká Marián Jelínek, dneska nejlíp ty děti dát do dvou čepic a zabalit do igelitu, aby jim náhodou nebylo zima, tak limity toho, že můžeme mít v podstatě na cokoliv si pomyslíme, tak nám to druhý den pípne někde v boxu na vyzvednutí a seriály se nám dokonce už i pouští sami za sebou, jeden za druhým. A na nic není potřeba čekat, jídla, samozřejmě to neplatí úplně pro všechny vždycky, ale jídla máme dostatek, ubytování, tepla, všeho taky, takže pokud si tam nenastavíme ty limity sami, tak samozřejmě to spohodlnění přichází hned a v tom se funguje sakra těžko. Vy jste, nebo vám se podařilo v roli kapitána basketbalové reprezentace v roce 2019 se probojovat až na mistrovství světa v Číně, což byl vlastně výjimečný výsledek, protože basketbalová reprezentace česká se tam nikdy nedostala, říkám to správně. Pamatuju si to, jako doteď neustále nám opakovali, po kolika letech jsme se tam vůbec dostali. A nejenom to, že jsme se tam dostali, samozřejmě to samo o sobě byl velký úspěch. Nahrálo tomu nejenom to, že se rozšířil počet účastníků, ale vůbec i systém kvalifikace, který se hrál přes sezónu, tudíž se kolikrát nemohli zúčastnit největší hvězdy, které hrály například v zámořské NBA nebo evropskou Euroligu. Což tomu našemu týmu nahrálo v tom, že my jsme i tak měli dostatečně silný tým, využili jsme toho způsobu, jakým se ta kvalifikace hrála, postoupili jsme tam a jeli jsme si tam na první dobrou, to působilo jako, že jenom užít, že tam vůbec jsme a ono jsme to ale tak nějak jako zkusili a ono to postupně šlo a nakonec toho byl ještě mnohem neočekávanější úspěch, než jenom ta samotná účast. Vnímáte tuhle událost, řekněme, jako nějaký vrchol vaší sportovní kariéry, že se vám tohle to podařilo po tolika letech? Je to velká část z toho, velká událost, samozřejmě o tom asi pochyb není žádných. Často mi někteří mý trenéři říkali, že hráči většinou si po kariérách víc pamatují zážitky z národního týmu, než z toho klubového. Já bych řekl, že to mám tak nějak půl na půl, jelikož i v té klubové kariéře jsem si toho zažil spoustu zajímavého, ale samozřejmě tím, že když já jsem do té reprezentace vstupoval 10 let před tím mistrovstvím světa zmiňovaným, tak jsme se potáceli někde na hranici divize B, tehdy ještě existující, a vůbec představa o tom, že budeme hrát mistrovství Evropy, natož mistrovství světa nebo olympiádu, byla hodně vzdálená. Takže jsem vlastně rád, že jsem společně s tou reprezentací prošel celou tady tuhle cestu až do těch pater téměř nejvyšších nebo nějaké širší světové špičky, kam si myslím, že se můžeme teďka nějakým způsobem díky tady těm výsledkům z poslední doby pasovat, tak jsem za to hrozně rád. Samozřejmě to byl velký zážitek a tohle toho byl vrchol. A proto se mi v celku jednoduše končilo, protože jsem si říkal, aspoň na té reprezentační úrovni bych rád skončil na vrcholu a tak nějak jsem tušil, že to bude jeden z největších vrcholů z poslední doby, kéž by se tohle mé tušení nepotvrdilo a těch úspěchů bylo v příštích letech ještě dál dost.
Vy jste 15 let strávil roli profesionálního basketbalisty. Upřímně teď nevím, jestli stále ještě v té roli jste, nebo jestli už jste úplně tu profesní kariéru opustil. Jak na tom jste dneska? Já tak nemůžu asi vlastně odpovědět úplně do detailu. Nějaké peníze za basketbal ještě beru, takže dle téhle definice profesionální hráč jsem. Hraju ještě poslední svoji sezónu v nejvyšší soutěži v dresu Slávie Praha. Nicméně už hraju v takové dvojí roli na tom sportovním poli, kdy nejsem jenom na hřišti, ale jsem i v zákulisí v pozici sportovního manažera. Takže je to role nezvyklá a proto nemůže fungovat úplně dlouho z různých důvodů, ale nejenom z těch důvodů, že je to moje poslední sezóna. Takže ano, ale už daleka ne tak, jak tomu bývalo v těch letech předchozích. Co vám dal do života ten vrcholový sport? No, kolik času máme? No, vy jste říkal, že posvícháte doktorovi, takže moc ne. Dal mi toho spoustu. Já vlastně jsem i takový v úvozovkách sběratelem toho, co ten sport může naučit, a to z mnohých důvodů. Jeden je, snažím se v rámci svého projektu Athletes Pro předávat formou různých workshopů, nejenom pod mojím vedením, ale pod vedením různých odborníků, předávat vlastně znalosti o tom, anebo i přesvědčení o tom, co ten sport dá a jak to může těm sportovcům pomoct, jak v současné kariéře, tak i ale potom v přechodu do té druhé kariéry. A kdybych vyjmenoval nějaký ten top, co je na tom mojem žebříčku, tak jedna z věcí, která je kolikrát nedoceněná a třeba v tom přechodu právě do různých jiných rolí po té sportovní kariéře, tak je umění srovnat se s prohrou. A říkají mi to často i ty firmy, oni říkají, když nám tady přijdou studenti z vysokých škol a v podstatě jediná jejich prohra bylo, když museli jít po druhé nebo po třetí na zkoušku a nevyjde jim nějaký projekt, měli něco dosáhnout nějakých cílů v prodeji či něco podobného, jako oni říkají, a nepodaří se jim to, velmi rychle se nám tady sesypou a těžko se z toho dostávají. Říká, když nám přijdou sportovci, něco obdobného se jim nepodaří, tak řeknou, aha, v čem jsem udělal chybu v tomhle, jo, dobrý, no, tak to příště jako udělám jinak. A on říká, a hrozně rychle nám, jakoby, bez toho, aniž by měli praxi, tak nám přeletí tohle jenom díky tady téhle vlastnosti. Tohle je, řekněme, myšlení těch vrcholových sportovců, mistrů, že prostě ta prohra je součást té cesty, ale my dneska jsme se možná trošku naučili si dlážit ty cesty třeba našim dětem těma červenýma kobercema a hlavně, aby jako nezažili ten stres, aby byli v klidu a v pohodě a všechno bylo jako růžový. Že jo? Vracíme se přesně k té první odpovědi, to znamená, nejsou tam hranice, nejsou přesně tam limity, tak. Máme úplně všechno a nejlíp ještě ve školách se nedávat známky, čehož teda na jednu stranu jsem zastáncem, ale když se podíváme, jak se to aplikuje ve sportu, jako, tak nebudeme hrát na výsledek a dáme cenu všem, i těm posledním, tak to za mě trošku jako ztrácí na tom, co právě ten sport buduje. A ano, ty prohry jsou toho součástí nejenom v tom sportu a v životě. A pokud se někde nenaučím, jak s něma zacházet a vlastně budou ze mě vždycky dělat vítěze, tak se těžko budu díky těm chybám posouvat dál. A i když se říká, že chybama se člověk učí, tak naše školství a teď pomalu ani to sportovní prostředí, tak jako je docela proti tomu a chyba se naopak vytýká místo toho, aby byla jako běžná součást toho života, tak jako je, a lidi se z ní uměli poučit. Jasně, 10x opakovaná chyba už je hloupost a nemůže člověk čekat, když bude dělat pořád stejné chyby dokola, že se někam posune. Ale zároveň by to mělo být stavební kámen. A i dneska se dělají takový projekty, jako jsou Fuck Up Nights, kde se prostě i podnikatelé, úspěšní lidé chodí mluvit o tom, co se jim nepodařilo, aby ti lidi, kteří jsou o 10, 20, 30 let za něma pozadu v některých věcech začínají, tak aby si uvědomili, že i ti lidi, který máme na piedestalu, a stejně tak to vlastně platí o těch sportovcích, i ti top sportovci zažili prohry a museli si projít různýma příkořími a čím víc o tom mluví, čím víc mluví o tom, kolik práce zatím bylo, tak tím víc to těm mladým, kteří mají tu cestu před sebou, může pomoct. Vy sám jste otcem třech dětí. Jak si tohle to uvědomujete, když pracujete se svými dětmi? Jo? Protože to je možná takový ten, že z jedné strany pro ně chce ten rodič to nejlepší, jo, usnadním ten život, ale z druhé strany se jako uvědomit, nesmím jim to udělat až příliš jednoduchý. Uvědomujete si tuhletu stránku, řekněme? No každý den, protože jak jednoduchý by bylo vrazit jim do ruky tablet a člověk o nich jako půl dne nebude vědět. A stejně tak jako jídlo chcete, tak si berte, tamhle je, protože prostě když nebude, tak objednáme a další den zase jako dovezou.
Ale samozřejmě, jak ty zdravotní benefity, co se týče konkrétně toho jídla, tak pokud se to nehlídá a nejí se rozumně, tak to může mít velký následky. Stejně tak ten kontakt s těma technologiemi, který v dnešní době se jim člověk zaprvé nevyhne a ani by z mýho pohledu neměl chtít, protože s tím bude potřeba fungovat, může to usnadnit spousta věcí, ale i v tom musí být nastaveny nějaký ty limity. Takže tam si to uvědomuji velmi dobře, člověk na to naráží opravdu každý den, protože těm dětem se musí vysvětlovat, jako, že třeba půl hodiny až hodina denně by měl být strop, co se týče třeba hraní her na tom tabletu. A jako dlouho jim trvalo nějak, jako, a proč to nemůžou být dvě hodiny nebo hodinu a půl, a jako v čem je vlastně jako rozdíl. A ani my samozřejmě nemáme patent na to, co je ideální, ale máme nějakou představu, máme nějaké zkušenosti, ale uvědomuji si to vlastně každý den, protože plus minus každá situace, kterou řešíme, tak se tady k tomuhle vrací. A i to uvědomění toho, že ta chyba je důležitá, jako kolikrát přijdou a my třeba máme takový jako menší rituál, že se ptám, a trošku jinak než klasicky, jak bylo ve škole, tak se ptám, co se ti dneska nepovedlo, anebo jaká se ti dneska podařila chyba. Trošku to jakoby přeonačit a vlastně se ptát po těch chybách, ale ptát se tam s pozitivním nastavením. Je super, dneska se ti něco nepovedlo, dneska si narazil na něco, co neumíš ještě. Co tě to mohlo naučit. Takže se podíváme vlastně na to, že super, a když se další podíváme, aha, teď už ti to jde, protože si prostě tohle trošku potrénoval něco, protože děti kolikrát mají, nebo minimálně ty naše mají to, že když jim nějaká věc nejde, tak to jakoby mají zprvu tendenci říct, aha, tak na tohle nejsem dobrý, tohle mi prostě nejde, tohle nebudu dělat. Nejsme to třeba skákání přes švihadlo. Ne, tohle mi nejde. Říkám, a to není o tom, že to chytneš a poprvé to půjde, to je o tom, že to xkrát zkusíš a přijdeš na tu techniku a potom ti to jde. A my od té doby říkáme jako, a zase švihadlo, když narazíme na nějakou situaci, která nám na první dobrou nejde, a mám pocit, že by to jako, nebo oni mají pocit, že by to měli dát bokem a už nedělat, tak říkám, ne, to je jak švihadlo, pojď a jenom to potrénujeme. A tady vlastně tohle uvědomění, to je přesně jak s tou chybou nebo s něčím, když se něco nedaří, tak velmi rychle se dokážou naučit, aha, a je to ten vlastně nastavení mysli, tak jako to mluví profesorka Carol Dweková ve své knížce Nastavení mysli, že buď máme to fixní, že fakt umíme to, co umíme a zlepšit se dá plus minus trošku, anebo máme to růstové nastavení mysli, že když něco neumíme, tak to znamená, že to zatím ještě neumíme. Ale když na to jdeme tím správným způsobem to trénujeme a pracujeme na tom, tak se můžeme naučit téměř všechno. Tak k tomu se snažím jako je tlačit, že tohle by mělo být to, jakým smyslem se stavíme k věcem. Máte tam v sobě takový to, že nevím, syn bude taky basketbalista a dcera bude doktorka. Víte, takový ty, jako jak někteří rodiče, že jo, si do těch svých dětí otisknou ty svoje nesplněné touhy a přání, co třeba oni nemohli. Jaký na tohle máte vy pohled? A krásně jste se trefil, samozřejmě ten basket se nabízí a manželka je doktorka, takže spíš větší problém, než bychom to do nich cpali my, tak protože víme, co ty dva světy konkrétně obnáší, a tím, že manželka to měla v kombinaci ještě taky s vrcholovým sportem, než přišla na tu medicínskou kariéru, tak zná ty oba světy, tak víme, jak je to vlastně náročný, tak spíš máme problém s tím, že do toho se snaží cpát nějakým způsobem ostatní. Nebo ne úplně cpát, ale ptají se. Ty budeš úplně ta klasický dotaz, takže ty budeš jako maminka doktorka a ty budeš basketbalista po tátovi. A takže se snažíme jim v tom dávat volnou cestu, zároveň vysvětlovat, jaký přínosy může mít sport, stejně tak jako jak je důležitý vzdělání, ale rozvíjet se i v dalších oblastech, jako jsou třeba nějaká hra na hudební nástroje a malování, tanec a podobné věci. A teď v tuhletu chvíli to je tak, že teda tím, že máme dvě holky a jednoho kluka, tak ten kluk v tuhletu chvíli hraje basket, ale v podstatě si to našel k tomu cestu sám, chodil do takových pohybových her, kde se hrál nějakým způsobem s balónem, samozřejmě mě vnímá, chodí na zápasy. Tak jste pro ně pořád nějaký vzor, že jo? Takže prostě v tomhle asi ano, to pořád se ptá, jak jsem hrával dřív, když si mě nepamatuje, jestli jako to bylo lepší, nebo jestli to vypadalo takhle, že už se ploužím pomalu po tom hřišti, tak jsem mu říkal, že jo, že to bývalo lepší. Takže si to našel, ale zároveň sice máme tam takovou tu, a zase je to nějaká nastavená hranice, že pokud něco začnou, tak tam nastavíme pevně období, kdy u té činnosti musí zůstat. Většinou je to samozřejmě omezeno školním rokem nebo nějakou sezónou, aby měli taky v sobě tu vlastnost nebo schopnost dotahovat ty věci do určitého konce nebo do určité fáze, ale zároveň pokud se v tom období, kdy se můžou rozhodnout, že chtějí zase zkusit něco jiného, tak jsme tomu naprosto otevření. A
a neříkám, že bych byl rád, kdyby byl basketbalista, a protože tam mám i zároveň takový, že si nejsem přesvědčený, jestli to je úplně dobrá cesta vždycky a pro všechny, protože to opravdu jako skýtá spoustu mínusů nebo spoustu ale a celý ten profesionální sport, takže spíš nechávám jim tu volnou cestu a jenom právě tam nastavuju takový relativně široký hranici. My jsme se potkali v minulém roce na konferenci Happiness at Work, kde jste měl velmi poutavou přednášku. Děkuji. A mě tam zaujala jeden moment, zapsal se mi do paměti. Vy jste tam vyprávěl, že když jste byli na tom mistrovství světa v Číně, kde jste vlastně byl na vrcholu té kariéry, tak jste tam vzpomínal, že jste seděl na pokoji a vlastně jste tam jakoby nechtěl být. Že vám chyběla rodina, jo? Že vlastně v ten moment, kdy člověk má prožívat to největší štěstí a teda užívat si ten úspěch, který ho dokázal, tak vlastně jako zjistí, že mu to je k ničemu, když tam nemá ty lidi, kteří jsou mu jako nejbližší. Čím to je? No, je to jednoduchý. Občas lezeme na nějakou horu, drápeme se tam a pak zjistíme, že to vlastně možná nebyla úplně ta správná hora, že možná než na ten Everest jsme chtěli líst na Sněžku s těma dětma. A občas musí přijít takový moment, který nás to jako... který to v nás trošku zvědomí, když to přirovnám nějakým jiným situacím, tak občas se ocitneme na nemocničním lůžku s nějakým infarktem nebo s něčím a pak si řekneme, aha, a k čemu mi teď jako to, že dělám 12 hodin denně a spím 4 hodiny. To vlastně asi není, kam jsem to chtěl dotáhnout. Takže takový to, že zdravý člověk má 1000 přání a nemocný jenom jedno, tak platí vlastně i tady v těch jiných oblastech a o tom je jakýkoliv cokoliv, co se týká vyhoření a podobných stavů, tak je to vlastně jenom ten stav, kdy už to naše tělo nebo naše hlava nám dá trošku výkřičníček a řekne, hele, neměl bys jako jít trošku jiným směrem, neměl bys jako se rozmyslet nad tou horou. A souviselo to s tím, že já jsem nějakou dobu začal trošku víc pracovat na svém, asi to nazveme osobním rozvoji, víc přemýšlet nad různýma svýma hodnotama, různýma prioritama. A tohle to je samozřejmě jedna z těch věcí, o kterých jsem mluvil, že jsou takový to negativum nebo to ale. Pokud někdo to má a má, je velmi úzce navázaný na tu svoji rodinu, což já o sobě můžu říct, ta je to vlastně moje jako top priorita, je to vždycky na vrcholu toho žebříčku. A pokud máte na to mistrovství světa, už tam jako jezdíte někde měsíc po Ázii a do toho to jako není jednoduchý ani fyzicky, ani psychicky. Ten nátlak a do toho se doma dějou takový klíčový věci, u kterých byste třeba chtěl jít, jako chtěl být, což v téhle té chvíli bylo to, že ta nejstarší dcera šla do školy, protože to bylo na přelomu srpna a září, šla poprvé do školy, do první třídy, ještě se jí tam úplně nechtělo, nebo nezvládala to úplně jako ideálně, tak protože samozřejmě mohlo mít vliv to, že prostě já už jsem tam jakoby ten měsíc nebyl. Takže právě ve chvíli, kdy jako jsem byl plný emocí z té velké výhry, protože to bylo po zápase, v kterém jsme stvrdili postup ze skupiny, což byla právě velká událost a všichni to šli slavit a já jsem vlastně byl na úplným konci toho té psychické škály a prostě jsem potřeba jenom zůstat na pokoji a vlastně jsem jako vůbec nezvládal to tam být a ještě s vědomím, že díky tomu, že jsme postoupili, tak tam vlastně budeme vlastně minimálně dalších 10 dní. Tak to pro mě bylo jako hrozně těžký okamžik a proto se to ve mně pak jako spojilo to rozhodnutí hned po tom turnaji ukončit reprezentační kariéru, protože jsem si řekl, super, končíme jako skvělým výsledkem, a i když někteří tvrdili, že to bylo brzo, protože mi bylo teprve 33, jako relativně se na té úrovni dá udržet ještě další 2, 3, 4 roky, tak já v tu chvíli už jsem byl jasně přesvědčený, že prostě tomu už, ať by ten úspěch byl jakýkoliv, tak tohle obětovat nechci. A když vlastně jsme ještě nějakým způsobem řešili, jestli bych se neúčastnil kvalifikace a pak olympiády v dalším roce, nakonec teda až po 2 letech v Tokiu, kvůli posunutí olympiády, tak i když mě tam jako... takovej ten čertík vyskočil a říká, dívej, já ještě jsem mohl jít na olympiádu, nebylo by to jako super zakončení, tak pak vyskočil ten na tom druhém rameni a řekl, jo, takže měsíc v Ázii, no a jako absolutně mě ty myšlenky přišly a řekl jsem, zase jsem se vrátil do toho, říkám, ne, to už opravdu tomu obětovat nechci. Další věc, kterou jste na konferenci zmiňoval, hezky jste to tam ukazoval s těmi míči, to je udržování nějakého balancu nebo rovnováhy v životě. A teď jste zase zmínil ty dva čertíky, jo, kde jeden říká, jo, běž do toho, druhý jako zrazuje, který ho poslechnou. Jo. Jak udržet tu rovnováhu mezi nimi, aby se nám neprali v té hlavě a věděli jsme teda, kterýho chceme poslouchat?
My to máme vždycky, ty názvy jsou různý, někdo zase říká jako mudrc a puberťák, něco jasně takového, vždycky tam máme nějaký ty dvě stránky v sobě, anebo ať už jsme jako jedna jsme my a druhý je nějaký ten vnitřní kritik, který na nás mluví a který nám buď nás něčím zazuje, nebo nás naopak jako zase k něčemu nabádá, tak to slovo, který jste zmínil, tak je prostě ten balanc. Vždycky vlastně začínat u toho uvědomění, že to musí být v rovnováze, že jako extrémy na žádnou stranu nejsou úplně ideální a samozřejmě máme spoustu věcí, které se v našich životech dějou a musíme je nějakým způsobem balancovat a držet v rovnováze. Ale mě ohromně pomáhá, to jsem tam vlastně v tu chvíli naznačoval s těma balónama, je vzít pevně do rukou ty věci, které můžeme ovlivnit, což je v základu úplně to nějaké naše nastavení, jak my přistupujeme k věcem, jak na situace reagujeme. A tohle, když máme pevně v rukou, tak se nám potom mnohem líp přizpůsobuje těm věcem, který už pod kontrolou nemáme. Takže to je základ, z kterého já vycházím, zatím mi to funguje. Vy jste mimo jiné, že jste se věnoval velmi aktivně sportovní kariéře, tak jste ale i studoval. Studoval jste u toho business a leadership. Jak náročné bylo tohle udržet v rovnováze? Studium, vysokoškolské, profesionální kariéra, do toho ještě rodina. To je docela dost rolí a všechno jako člověk asi chce dělat naplno, ne? Já jsem využil chvíle, kdy jsem měl docela vážné zranění, byl jsem po operaci s kolenem, věděl jsem, že budu půl roku mimo, v tu chvíli jsem začal ten proces s tou školou, takže tam nějaký prostor na to byl, jelikož jsem dobu, kterou jsem trávil různě po rehabilitacích a podobně, tak jsem nějakým způsobem kombinoval už se začátkem toho studia, ale jelikož se to sešlo s tím, že se nám v tu chvíli narodilo třetí dítě, tak tři děti, návrat do basketbalové kariéry a ta škola nebylo úplně jako nejlehčí trojkombinace. Tam mi do toho už jaksi jako nezapadal spánek, což pro profesionálního sportovce samozřejmě je velký problém. Takže tam byly jako náročné období, kdy jsem po nocích a veškerý vlastně výjezdy na zápasy jsem trávil tím, že jsem dělal jenom věci do školy. Vůbec jsem jako neměl prostor na nic jiného. Ale říkám, nebylo to nejjednodušší období, protože tak, jak přesně říkáte, nechtěl jsem rozhodně obětovat rodinný čas, ale zároveň, abych v tom profesionálním sportu mohl ještě nějakou dobu zůstat, tak člověk musí se věnovat i tomu. Takže bylo to jako hodně o time managementu, ale říkám pár neúplně probdělých nocí, ale těch, kdy jsem tomu spánku nedal tolik, kolik bych potřeboval. Naštěstí se to podařilo v běžném limitu dotáhnout a teď už pak z toho sbírám jenom ty pozitivní věci a jsem rád, že jsem si tím prošel, protože zase to byla nějaká jako zkouška nebo ověření toho, co se dá reálně zvládnout, ale už to bylo docela hraniční. Co vás tomu vedlo, že jste chtěl při vrcholovém sportu začít ještě studovat? Co, jaká tam byla ta touha? Já jsem vlastně téměř nikdy nepřestal studovat, když to takhle řeknu. Já jsem hned, když jsem podepsal první profesionální smlouvu, tak jsem zároveň u toho i studoval na vysoké škole. Někdy se to kombinovalo líp, někdy hůř. Většinou jsem jel všechno nějakým způsobem dálkově. Takže já v průběhu nějakých těch 15-16 leté kariéry jsem dostudoval ty školy 3. S tím, že jediný takový období bylo, když jsme byli 4 roky v zahraničí a samozřejmě za basketem, tak tam jsme to omezili nějak na studování jazyků těch zemí, kde jsme zrovna v tu chvíli byli. Tam na nějaké studování ve školách nebyl prostor a tam ta kariéra. A vlastně se to i potkalo s tím, kdy se nám začaly rodit děti, když to takhle řeknu a zhrnu. Takže tam šla ta škola chvíli stranou, ale právě když přišlo to zranění a věděl jsem, tohle je poslední šance nějak reálně studovat, než skončím s tou kariérou a budu muset jít do nějakého pracovního života. Takže jsem ty poslední 2-3 roky ještě využil tady tomu a ty školy dostudoval, takže já tam vlastně u mě nebyl ani nikdy otazník, jako jestli nějak studovat nebo ne. Já jsem pořád neustál jako... Měl jsem to jako přirozený, řekněme. Tak, bylo to ve mně nějakým způsobem, jako že to je důležitá součást. Úplně mi nikdo neříkal, jako udělej si zadní vrátka, kdyby z náhodou jako ten basket nehrál, nějak jsem to tam prostě automaticky měl. Možná to bylo tím, že jako jsem nebyl ten typ, kdyby od 14 mi říkali, z tebe bude profesionální sportovec, co na to přišlo tak jako relativně náhodou, když jsem se v 18, v 19 trošku vyšvihl, nabídli mi profesionální smlouvu a ani v těch začátcích to nevypadalo jako na Bůh ví, jak nějakou kariéru, takže úplně přirozený pro mě bylo studovat s možností, jak dostuduju, abych mohl dělat normální práci. To, že pak ta kariéra chytla trošku jako raketovější vzestup a nakonec z toho bylo fakt dlouhá kariéra v profi sportu, tak ale pořád to ve mně zůstalo a když jsem nestudoval formálně na školách, tak jsem si studoval svoje věci a četl jsem různé chytré knížky, tak aby z toho něco ve mně utkvělo. A některé věci jsem používal už v té
kariéře, ale zároveň mi mě utkvěly a pořád hledám to, jak je využít i teď po tom sportu, nebo téměř po tom sportu. Hmm. Vy jste zmínil, že dneska se věnujete už i ty manažerské činnosti ve vrcholovém sportu, takže trošku jdete spíš teďka do toho biznisu. Co má společného biznis právě s vrcholovým sportem? Vím, že toho času nemáme tolik. Jasně, je tam spousta paralel a proto já vlastně zaprvé mě lákalo vyzkoušet si vybudovat sportovní organizaci, která by fungovala trošku víc tím biznisovým způsobem a ne ve smyslu nutně, že by vydělávala peníze, ale v tom, aby to byla funkční organizace. Což samozřejmě ve sportu ne vždycky úplně platí. A tím, že v rámci toho projektu obnovení basketbalu na Slávii se začínalo úplně od nuly a pořád jsme jako úplně v začátcích, tak mě na tom láká tady tohle ty principy, které potom chodím a povídáme různě po firmách nebo na přednáškách, tak jako ty, který jste zmiňoval, tak je zkusit aplikovat vlastně v prostředí budování té sportovní organizace. A jinak těch paralel tam je spoustu, ať už těch individuálních v nějakým osobním rozvoji, že to, co ve sportu člověk musí jak o sebe pečovat jako sportovec, jak se posouvat dál, tak člověk musí běžně i v životě. Ale i co se týče fungování týmu a leadershipu, tak ty paralely jsou stejný i u lídrů ve firmách a v biznisovém prostředí. A tím, že já přicházím, a to je asi jako moje výhoda oproti klasickým biznisovým lektorům, konzultantům a podobně, je, že já přicházím sice s teoretickou znalostí toho biznisového prostředí díky těm školám, co jsem studoval, ale zároveň tam přicházím s principama fungování ve sportu. A což je jako je velmi moje silná doména, to znamená, když já řeknu, ve sportu to funguje takhle a když chcete být dobrý líder, tak je fajn, když děláte jakoby tohle, pak ti hráči za váma jdou, může to takhle fungovat dobře ten tým dohromady, takhle se buduje týmová chemie ve sportu, ale může to tak jako fungovat i ve vašem firemním prostředí, tak těžko mi někdo řekne, hele, to je úplná blbost. Může mi někdo říct, ty nerozumíš biznisu, a což sice není tak úplně pravda, ale může mu někdo, nebo určitě mu někdo rozumí mnohem víc než já, o tom taky úplně nepochybuju. Ale když tam jenom přicházím s tím, takhle to funguje ve sportu, co kdybyste zkusili, že by to takhle mohlo fungovat i u vás, tak na to většinou ti lidi reagují velmi, velmi dobře a je to vlastně příjemný velmi často a proto mě to baví, že to je obohacující. Zaprvé se já naučím, jak to funguje v tom reálném biznisovém světě, ale zároveň z těch lidí jde taková velmi příjemná energie a nabíjí mě to energii a vlastně tam nacházím pocity, který jsem myslel, že po sportu budu hledat jenom těžko. To, že vlastně čerpat takhle energii, jak to člověk čerpá z té soutěživosti, z těch diváků okolo a tohle a ta energie tam je, taky vlastně nacházím tady v tomhle prostředí, což jsem hrozně rád. Měl jsem docela pochyby, že se mi to na téhle úrovni bude dařit hledat jinde. Vy jste na začátku zmiňoval Mariana Jelínka, který mimochodem přispívá právě taky do FC Workshopu svými zkušenostmi a ten říká hezkou věc, a to, že vlastně on vnímá sport jako takovou svoji laboratoř, kde vlastně má možnost zkoumat chování lidí v těch emočně vypjatých situacích, řekněme. Jo, kde prostě si člověk třeba šáhne na dno nebo musí nějakým způsobem, že jo, zvládat emoce, vám to asi nemusím vyprávět, když se prostě chlapi pohádají v kabině, protože si nerozuměli, ale druhý den tam musí stát jako jeden muž, že jo, prostě na té lajně a zase všechno dobrý. Jo, a tohle vlastně ten sport umožňuje porovnávat a pak to aplikovat právě i do toho normálního života. Ostatně vy jste zase napsal knihu společně s Honzou Milfajtem Budování úspěšných týmů. Co vás tomu vedlo? O čem ta kniha je? A vlastně to krásně navazuje na tu předchozí odpověď, protože Honza byl jeden z prvních, s kým jsem se potkal při nějakým tom svém přechodu do toho biznisového prostředí. Začal jsem mu říkat, mám takovou myšlenku, zatím jsem byl na pár akcích, mám tady ty principy ze sportu, které si myslím, že by mohly fungovat v biznise a bavili jsme se o tom, o jeho kariéře v Microsoftu, jak aplikoval některý a zjistili jsme, že aplikoval některé podobné věci, které fungují právě v tom sportovním prostředí a řekli jsme si, možná by bylo zajímavé udělat nějaký společný kurz, který se jmenuje stejně jako ta knížka Budování úspěšných týmů, kde on poskytuje nějaký pohled toho biznisu, ale zároveň člověka, který už má nějaký dosah na sport díky tomu, že koučuje sportovce. A já zároveň mám z toho sportu, tak jak jsem to zmiňoval, nějaký přesah a nějaký znalosti z toho biznisového prostředí. Takže jsme dali dohromady ten kurz, učíme ho doteď a zároveň jsme si řekli, že v Honzově sérii těch knížek, který vydal, by bylo fajn navázat tou další, která je trošku z jiného soudku a v podstatě
to, co děláme na tom kurzu, tak rozšířit a dát nějakou formou do té knížky. A jsou tam z mojeho pohledu, tam je vlastně to, o čem jste mluvil, co říká Marian Jelínek, já taky považuji sport za, já tomu neříkám laboratoř, ale takové tréninkové hřiště, kde v podstatě se ty principy se dají ukázat a ukazují se velmi rychle díky tomu, že ti lidi, tak jak jste říkal, tak jsou tam v podstatě jako nazí, že se tam jako ty emoce a ten charakter odhaluje strašně rychle, právě díky tomu emočnímu vypětí, takže se to tam dá fakt pozorovat jako ve zrychlené formě a ve zvýšené formě to, co se jako v tom firmním prostředí někdy trvá měsíce a roky, než se projeví, tak opravdu na tom hřišti jako to je fakt v rámci jednoho zápasu se stane i třikrát někdy, nebo v rámci jednoho tréninku dne a přesně tak, pokud ten tým má spolu fungovat dál, tak ten konflikt se musí řešit jinak, musí fungovat otevřená komunikace na jiné úrovni a zase ta úroveň toho leadershipu tam musí být taky jiná nutně a proto, když se tady tyhle principy vezmou a jako paralela se přenesou do toho biznisového prostředí, tak tohle můžete udělat, aby se ty věci daly řešit rychleji, aby nebyl problém, aby ti lidi se s tím hlásili rychleji nebo dávali vědět o tom, když jsou nějaký problémy, tak to je vlastně ten způsob, který já tam přináším a říkám, reagují na to prostředí velmi dobře. Jak vy vnímáte tu dnešní dobu z pohledu, řekněme, tlaku na osobnost? Jak vy vytváří společnost? Dostupnost informací, jo, množství těch informací, kvalita těch informací, jo, kvalita prostředí, vlastně obecně jaký tlak vytváří společnost v moderním světě na člověka, jaký to má potom dopady na tu kvalitu jeho života. Úplně stejně jako to, že máme všechno k dispozici, včetně toho jídla. I ty informace máme každý v ruce jich milion a mohli bychom tím trávit celý dny sledováním jak sociálních sítí a snažit se, jestli nějaký ten instagramový feed někde končí, což si vlastně nejsem jistý, jestli vůbec někde končí. Tak i tady si člověk musí už nastavit ty hranice sám. To znamená, já občas mám takový, jako fungují různý teď digitální detoxy a takové věci a já to nepotřebuji, protože ho mám jako každý den. Já na zprávy nekoukám, ale čtu je a maximálně 5 minut denně. A stejně tak vlastně sociálním sítím taky nevěnuju delší dobu. Myslím si, že všechno by se vlezlo do 15-20 minut denně maximálně. A člověk pak zjišťuje, že vlastně stejně jak s tím jídlem, tak ta kvalita a to množství, který si pustí v tomhle případě do té hlavy, tak podle toho to bude mít potom zaneřáděný, stejně jak s tím jídlem. Když si tam nacpe špatného jídla a spoustu, tak to tělo nebude fungovat, jak má, stejně tak je to s tou hlavou. A občas mi lidi říkají, no ale co když prostě přijdeš jako o něco důležitýho? A říkám, o důležitý věci nepřijdeš, protože o důležitých věcech ví tolik lidí, že ti je tolik lidí řekne. To znamená, já ať jako jakákoliv zpráva, říkám to docela často, jako ty jsi tohle nevěděl? Ne, ale děkuju, teď už to vím, že odpovídám prostě takhle. Nemusel jsem kvůli tomu být v 7:30 u televize, abych se to dozvěděl. Tak, to znamená, dostane se to ke mně o chvíli později, ale dostane a málo kdy se stane něco takového, že by člověk jako fakt litoval toho, že to nevěděl v tu chvíli a zase jako nemám potřebu to, abych byl ten první, kdo tu zprávu pak přináší a šíří dál. A potomhle nějak úplně neprahnu. To je takový to FOMO, že jo? Máme pocit, že nám něco uteče, pak je zase ten syndrom FOBO, kdy zase se neumíme rozhodnout, že těch možností je jako tolik, jo? A ty prostě jako člověk pak vlastně se radši nerozhodne, že jo? Protože je prostě už tím těma možnostma, informacema tak paralyzovaný, že vlastně jako radši neví. Že? Přesně tak. A v dnešní době, kdy tam do toho vstupuje to, že člověk ani neví, čemu má úplně věřit, že jako ta věrohodnost těch informací je taková kapánek vachrlatá, tím, že těch jako zdrojů je tolik a kolikrát jsou protichůdný, že pak jako mi přijde lepší to nevědět vůbec, než vědět ty oba pohledy a stejně muset řešit, který teda jako je nutně úplně správně. Vlastně vy jste to řekl, je to samé jako s jídlem, že jo? Stejně jako si vybírám, jak kvalitní jídlo budu jíst, tak si musíme ho naučit vybírat, jak kvalitní informace budeme do toho našeho vnitřního světa. Tak jak musí člověk dát práci tomu, ano, že si jako v uvozovkách udělá jídelníček nebo nastaví si ty hranice, co jí, co vůbec nejí, tak taky jsou zprávy, které když už sleduju, tak je sleduju z toho jednoho z dvou zdrojů, kterým nějakým způsobem věřím. A který mi stačí k nějakému fungování a nepotřebuju jakoby zase zkoušet jich milion, protože prostě stejně bych mi zabralo strašně moc času zjišťování, jestli se jim dá věřit. Já vím, že vy nejste mistr světa, ale aspoň jste na to mistrovství světa byl. Já taky nejsem mistrem světa v ničem, ale co mě rozhodně vždycky zajímalo, tak je, co vede olympijského vítěze nebo mistra světa k tomu, aby překonal sám sebe.
aby dosáhl ještě lepšího výsledku. Tomu to jako nestačí, že jako má už třetí rekord, jo? Je to, čím to jako je, že ten člověk pořád chce výš a výš, že má to růstové myšlení natolik rozvinutý, že i když je první a nejlepší na světě, tak prostě nepřestane, maká a stejně chce ještě být o stupínek lepší. To bychom se jich museli společně zeptat. Já naopak mám to, já sice to růstové myšlení bych řekl, že mám hodně silný, hodně rozvinutý, ale ve chvíli, kdy jsem třeba vyhrál 6 titulů mistra republiky, tak jsem právě odešel hledat jinou výzvu a ptali se mě, a ty nechceš 7, když máš tu možnost? Říkám, no nechci 7, protože jako, jaký je rozdíl, jestli jako 6x nebo 7x, to už nikoho nezajímá, natož jako mě. To znamená ty výzvy hledat nějak jinak, ale je to o tom, jak si člověk vlastně akorát pojmenuje tu výzvu. To znamená, pro někoho to může být to obhájení, znamená prostě, a ono kolikrát je to samozřejmě jako těžší udržet a obhájit tu pozici než tohle. To znamená, jako tam se dá najít, jako ještě nikdo to nevyhrál 3x v řadě. To znamená, ty motivace se v podstatě dají najít vždycky. Ano, samozřejmě člověk se diví, Michael Phelps má 18 zlatých medailí a jede na 6. olympiádu. Proč? No, protože prostě ještě nikdo nevyhrál víc jako 18 zlatých olympijských medailí. Teď to číslo střílím, něco takového tam bylo. A je otázka, ale jestli jako... Já právě přemýšlím nad tím, jestli tam jede kvůli tomu, jako že chce teda tu 19. zlatou, anebo jestli tam jede prostě no kvůli tomu, že je to něco, co mu dělá dobrý pocit, co ho baví. Hmm. Jo, a to, jestli tu 19. placku přiveze nebo ne, vlastně není pro ně už tak důležitý. Je to vždycky o tom, kdo jakou má tu vnitřní motivaci, samozřejmě, tak jak se to nestaví. Proč hraje Jágr hokej v 50? Protože říká, že to prostě miluje. No a proti tomu nejde říct půl slova. Pokud je to fakt ta vášeň a to tělo to nějakým způsobem umožní, tak proč ne? A já třeba tomuhle nerozumím, ale to je zase můj pohled, protože já mám tu motivaci a ty výzvy potřebuji hledat už v jiných věcech a jinde. Ale je to o tom právě, jak si to člověk nastaví a nedokážu říct, ano, jestli jako pro něj byla motivace 19. medaile, dost o tom pochybuju, ale nějaký prostě ten vnitřní motiv v tom, že i v tomhle věku dokážu být ještě na top úrovni, že se dokážu připravit něco podobného, tam cítím, že by v tom mohlo být, ale tohle už má každý prostě jiný. Hmm. Já jsem se na tuhle otázku i trošku ptal, abychom udělali reklamu vašemu podcastu. Cesty vítězů, říkám to správně, ten název. Vy už se tam vyspovídal spoustu mistrů světa a vrcholových sportovců. Co mají tyhle lidi společného? Jedním slovem. No ta disciplína asi, o které jsem zmiňoval, tak to jedno slovo je, ale tady tato jako chuť dosahovat těch vítězství tam samozřejmě je taky. A ono to jsou takový docela spojený nádoby. Ale všichni za sebou mají, a to sice není jedno slovo, ale tvrdá práce, na kterou jsem taky nějakým způsobem narazil, tak tam je schovaná. A ono totiž, to je to, co u vrcholových sportovců a tady u těch mistrů světa kolikrát tak působí, že to, co oni dělají, už je pak strašně jednoduchý. Ale to je díky tomu, že tomu věnovali tisíce hodin, který nikdo neviděl a nikdy neuvidí. A stejně tak já to říkám těm mladým sportovcům, mladým basketbalistům, když se kouknete jenom na highlighty těch sportovců, jak prostě tam smečují a dávají trojky z obrovské vzdálenosti, říkám, zkuste si najít jenom, jak ti hráči trénují třeba v létě. Si myslíte, že v létě oni 3-4 měsíce se válí, on říká, ne, si dají týden 14 dní pauzu a pak dřou. Jenomže to nevidíte, protože to jako na těch highlightech není. Hmm. Říkám, ale tam je to, kde se vlastně dělá to mistrovství a to, že to na konci vypadá takhle jednoduchý. Zase to je obrovský klišé a je to těžko na cvičišti, lehko na bojišti, ale takhle to prostě je to, co si natrénuju, tak potom v tom závodě jako o to líp předvedu. Není to samozřejmě záruka, ale je to předpoklad, bez kterého to udělat nejde. A tohle si myslím, že se schovávalo vlastně za úspěchem všech těch lidí, že si to fakt odedřeli. Že jsem tam neměl nikoho, kdo by řekl, hele, já jsem byl talent od Pána Boha, stačilo mi trošku se udržovat a ty tituly prostě přicházely. To si myslím, že tam nikdo takovej nebyl. Vy jste zmiňoval autorku Carol Dweckovou. Já možná doplním, mě se vybala zase ve spojitosti s tím, co jste teď říkal, Angela Duckworthová, autorka knihy Grit, houževnatost. Teda to tam vlastně říká úplně krásně, že talent není všechno, jo, talent krát úsilí na druhou rovná se prostě výsledky. Hmm. Ta rovnice je vlastně jako jednoduchá, že jo. Někdo toho talentu má víc, tak to má snažší tu cestu. Otázka je, jestli je to dobře nebo ne. A o tom jsme se bavili už na začátku, když je ta cesta až příliš snadná, neznamená to, že ty výsledky budou za to stát. Je nějaká jiná kniha, která vás v životě ovlivnila? Kromě teda tý, kterou jste napsal. Tak ta uvidíme, jestli tam mě nějakým způsobem ovlivní, kromě toho, že mi zabrala nějaký čas, tak zatím to ovlivnění nějaký velký není. A těch knížek by asi bylo až moc. Tyhle ty dvě jsou třeba fajn, ale když jsme se ještě bavili o tom tréninku, tak
Ještě knížka, teď rychle si vzpomenu, jak se jmenovala, je to profesor Erickson a knížka se jmenuje Peak. Mm-hmm. Přemýšlím, mám pocit, že je přeložená i do češtiny, nejsem si teď jistý jak. A on dlouhou dobu studoval optimální výkon a to, co je potřeba k dosažení optimálního výkonu a vlastně to, co jsme se tady o tom několikrát bavili, kolik času je potřeba tomu věnovat a podobně. A on tam vlastně mluví o něčem, čemu on říká deliberate practice, neboli nějaký účelný trénink, to znamená, jak má vypadat trénink jakékoliv činnosti, tak aby z něj člověk měl co největší přínos a aby se právě co nejrychleji přibližoval nějakému mistrovství a v té své činnosti. Takže tam mě ovlivnila hodně, že v podstatě mě přesvědčila o tom, že něco jako talent existuje, ale jsou to spíš nějaké předpoklady, které je potřeba rozvíjet a je potřeba je rozvíjet správným způsobem a hlavně jim věnovat u většiny činností spoustu času. A přesvědčilo mě to o tom, čemu mnozí lidé nevěří, je, že fakt my se můžeme naučit čemukoliv, pokud vlastně to máme rádi, nebo máme proto takovou vášeň, že tomu jsme ochotní obětovat to penzum času a to penzum toho tréninku, tak se fakt můžeme stát dobří v čímkoliv. Vy jste zmínil mimo jiné také, že pořádáte různé přednášky, workshopy, mluvíte ve školách, mluvíte k týmům. Kde vás můžou teď lidi potkat? A nějakou akci naplánovanou veřejnou v tuhle chvíli nemám. Samozřejmě, ale je možné mě kontaktovat a vymyslet nějakou akci přímo na míru, což mám nejraději, protože pak ten přínos je největší, když prostě firma přijde a řekne, hele, řešíme teď tady takovejhle problém, nebo třeba bychom nejčastější je namotivovat zaměstnance, nebo jo, jak pracovat se změnou, protože ty změny přicházejí teďka v hrozně rychlým sledu. Nemáš něco tady takový, samozřejmě, tak jak ta doba zrychluje, tak se to dá předpokládat. Takže to mám nejraději, protože se to pak dá přizpůsobit na míru, takže určitě, pokud to někoho zaujalo, tak určitě neváhejte se ozvat, najít mě si myslím díky mému nezvyklému příjmení, není tak těžký. Takže klidně mě kontaktujte a můžem něco vymyslet, budu rád, tak jak jsem zmiňoval, velmi často z toho čerpám a pozitivní energii, takže chodím rád téměř kamkoliv. Mm-hmm. A úplně poslední otázka na závěr, pokud byste měl možnost dát svému mladšímu já nějakou radu, jakou byste mu dal? Radu bych mu nedal, řekl bych mu jenom užij si to, těš se, co přijde, bude to super, a protože jsem takový zastánce toho, že nelituji ničeho, protože i ty špatné rozhodnutí, tak jak jsme se bavili vnímat tu chybu v jiném světle, tak i ty špatné rozhodnutí, které samozřejmě byly, ty nějaké průšvihy nebo špatné momenty, špatné rozhodnutí se děli, dít se budou, ale nějakým způsobem nás taky posouvají, když nám to pak občas trvá docela dlouho přijít na to, jak a kam nás měli posunout. Ale takhle zpětně si to člověk pak, když je v tom schopen najít, tak se těší vlastně i na ty průšvihy do budoucna. Takže bych mu neporadil nic, kromě tady tohodle, jenom ať se na to těší a ať se vlastně jako nevyhýbá tady těmhle chybám, protože prostě se mu budou pak hodit. Super. Pavle, díky moc za rozhovor. Já díky moc za pozvání, bylo to moc fajn.